Stroj je obecné označení pro účelová, obvykle mechanická nebo elektromechanická zařízení na přeměny a využití energie, jimiž člověk rozšiřuje své síly a možnosti. V kulturní historii lidstva jsme si zvykli rozdělovat krajinu člověka a krajinu stroje na dva zcela rozdílné světy. Vývoj nás ovšem postupem času nasměřoval do zlomového bodu, ve kterém se symbiotické prolnutí obou okruhů do jednoho celku zdá naprosto nevyhnutelné. Thank you.